Přestože válka dopadá na všechny a její negativní důsledky a riziko ohrožení života i zdraví nesou všichni obyvatelé Ukrajiny, tak existují skupiny, které jsou ohroženy dvojnásobně. Nejenom tím, že na ně může spadnout bomba nebo že se stanou obětí raketového útoku, ale také proto, že patří ke skupinám, po kterých jde ruská tajná služba, popřípadě ruské represivní složky, anebo také proto, že třeba nemají možnost ze země odjet. Mluvím třeba o lidech, kteří mají nějaké zdravotní nebo tělesné postižení a nemohou se evakuovat a proto často zůstávají na územích, které v současné době okupuje ruská armáda. Mluvím o lidech, kteří třeba mají cukrovku a jsou v oblastech, kam se nedostane humanitární pomoc, takže se nedostanou k inzulínu a je ohroženo jejich zdraví i život. A v neposlední řadě mluvím o různých skupinách, které jsou nepohodlné ruskému režimu. Jsou to buď třeba etnické skupiny typu krymských Tatarů, kteří zažívají represi ruského režimu na Krymu. No a v neposlední řadě jsou to nezávislí novináři, lidskoprávní aktivisté a vlastně všichni občansky aktivní lidé. Mezi ty nejohroženější patří právě ti, kteří byli občansky aktivní již v době, kdy Ruská federace okupovala Krym nebo Donbas. Byli to novináři, kteří upozorňují na zvěrstva, které páchá ruská armáda, ruský okupační režim. Jsou to lidskoprávní aktivisté, kteří upozorňují na represe krymských Tatarů. Jsou to bývalí političtí vězni. Jsou to lidé, kteří na mezinárodní úrovni chystali důkazní materiál proti Rusku k mezinárodním soudům. Jsou to prostě všichni ti, na které Rusko má zálusk. Když válka začaly se objevovat informace o tom, že existují seznamy nepohodlných lidí určených k likvidaci. Spousta lidí si myslela, že je to nějaký fake, že je to hoax, že je to jenom součástí ruské zastrašovací strategie. My bohužel máme informace o tom, že ne, že tyhle seznamy existují, dokonce už došlo k tomu, že se zveřejňují jména, fotografie lidí s texty, které vyzývají k jejich likvidaci. A proto jsme se rozhodli těmto lidem pomoct. V současné době jsme v kontaktu s řadou těchto lidí z těchto ohrožených skupin. Někteří z nich se rozhodli bránit ruské agresi a brání v současné době Ukrajinu. Někteří z nich zůstávají na území Ukrajiny a pokračují ve své práci, kdy pomáhají lidem, pomáhají zdravotníkům, informují zahraniční média a část lidí byla nucena odjet. Všichni tito lidé potřebují pomoc. Díky velké míře solidarity českých obyvatel i velké míře podpory, kterou máme, tak můžeme těmto lidem pomoci. Tito lidé budou potřebovat prostředky na to, aby si tady mohli zřídit kancelář a pokračovat ve své činnosti a monitorovat zvěrstva, ke kterým dochází v válečném konfliktu. Tito lidé budou potřebovat někde žít, budou potřebovat někde bydlet. Lidé, kteří zůstali na území Ukrajiny, se zapojí do obrany a budou potřebovat zdravotnické prostředky, budou potřebovat techniku, aby mohli dál mapovat to, co Ruská federace na území Ukrajiny dělá. Ti, kteří zůstali na okupovaných územích Ruskou federací, tak budou dál přinášet zpravodajství a díky vaší podpoře a díky nám tohle všechno oni mohou dělat.